Dvojice, kdo komu potrne ruku, jedem. Matěj, můžeš s Fandou. A tak se střídejte, Oldo. Klárko, máme být na kolenou. Co kecáš, Oldo? Fando, vem si balon. Matěj, tamhle si vem balon. Matěj, tamhle si vem balon v rohu. Vašiku, co pak? Teďka ukažte, jak padáte na bod. Tak ukáž. Tak
Kaj, ukaž mi, jak spadneš na bok. Honzíku, to máte dělat. Musím mě padat. Co? Já jsem se v judu učil padat hrozně dlouho. To je právě dopřipadně, to je takový, jako je to celý návrat. Protože tady vlastně... Tady se musí zatnout. Je to povolit a zatnout se, no a nepadat na lokty. No. Honzíku, to je špatně. Takže jim ten balon dáte obou rukou a tím pádem oni nemůžou použít loket. Já tohle to dělám tak. A právě, aby, protože ty v tom rugby vypadáš sám, aby jsi ten kontakt. Ukáž jak. Tak. Ondro. Pojď vedle Káji, prosím tě. Tak teď probíráme to sami, ale musíte spadnout na bok. A ještě se zvědnou. Já vám to ukážu tak rád. Já jemu dám balon. Děkuji, modelové. To je bezpečný, to je. Je tam ten kontakt. On musí být zpevněný, já musím být dohrání. Já se zvedám z těch kontaktů a potrénuji ten pád, je to bezpečné. Ano. A co to, ty děcka to můžou dělat. Tady má jednoho, tady má druhýho. Tady má jeden, prr druhé, jo. Já se nesetkám, vystřídají se, příště jim jenom tady. Myslím, že tam všechny ty návyky, které tam jsou, jsou všechny jako do rugby. Tak, ještě jednou. Tak, zkusíme to všichni. Tak, pozdravte se tady taky do řady. Taky do řady. Do řady vedle sebe. Do řady vedle sebe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Pepčo, roztáni se. Tak, roztáníte se. Tak, tady ta polovina, tak to celu. Všichni buďte celu. Tak, to jde. Tak, jděte se. A roztáníte se až jedný straně do druhé strany. Tak, roztáníte se až na druhé straně. Tak, mezdejte si sebou, jo? Tak. Budete si koukat na mě. Tak, ještě trošku do ceny. Tak, zkusíme to, koukněte se na mě. Zkusíte. Koukněte se na mě. Tak. Koukněte se na mě, budete koukat všichni na... Jo? Tak, otočte se. Tak.
to nezvládnou. Výborně, Klárko. Klárka to dělá moc hezky. Pepčo, pozor. Bacha, na tebe Martin nespadne. Hold on.